nejlepší šampionát, si myslím, by to který kdo jako mohl vytvořit. Je ten 126. Je nejzábavnější, nejkrásnější, nejrychlejší auto, který si můžete přát. A co to máme? Máme to všechno no na asfaltu teda, jo. Akorát já si tam asi dám. Jsem viděl, jak to jede, tak si dám asi možná dlouhou převrotku. Je to jsou docela. Docela dlouhý. Víte rychlý, tak víte rychlý RZ-ty. No a tady to rychle dojedeme a pak dáme třeba ty Diaries. To. Rychlá úprava po sezlu. Tehdy jsem měl A8 a propulsion 130, no. 130 si to asi netroufám. A8 mám rád, takže tam to třeba můžu dát s A8. To podívám ještě, ani nevím, s čím jsem měl Diaries, asi taky s A8 pomenul. 3, 2, 1, jeď, 60. Levý vracák, neřeš, 60. Dobře, zadrhl hned na začátku. Pravá 2, neřeš, levá 2. Pravá 4, drž se vlevo. Krátká, levá 3, neřeš, 200. Levá 5, neřeš, rovně, 200, přes horizont, 100. Pravá 6, utáhne, 300. Rovně, bacha, retarder zleva, dvakrát. Pravá 2, 70. Levá 3, dlouhá, utáhne, váže, pravá 1, neřeš, 200, levá 1, neřeš, 250, bacha, retarder zprava, 120. Pravá mírná, 300. I tam tu pětku. Klikaté, 350. To je rychlost. Nestíhám normálně. Bacha, bacha, pravá 2, řízni, pravá 6, 160. Levá 6, 140. Pravá 6, rovně. Bacha, bacha, levá 6, skok, 250. Retarder zleva, váže, pravá 2, 100.
zastávka, levá 4, řízdy 140, pravá 6, dlouhá 80, bacha, levá 4, dlouhá 70, levá 6, 120. Co se stalo? Nic nevidím. Pravá 4, dlouhá 250. Levá 6, 100. Přes horizont, levá 6, 50, pravá 5, utáhne, dlouhá 180. Bacha, bacha. Pravá 2, řízdy 140. Rovně 70, bacha bacha, brzda přes horizont, pravá 2, 120. Levá 6, 100. Bacha bacha, levá 2, neřeš, 140. Rovně 120, pravá 2, řízdy 140, rovně levá 6, řízdy 80, rovně 250. Rovně 100. Pravá 6, 350. Bacha, bacha. Pravá 2, neřeš. Bacha, levá 6, přes horizont, skok 200. Retarder zleva, rovně 300. Opatrně, pravá 5, neřeš, 120. Bacha, bacha, levá 3, utáhne. Levá 1, 40. Pravá 5, přes horizont, drž se uprostřed, zavře, 50, levá 5, dlouhá, pravá 6, 120, bacha bacha, pravá 2, neřeš, 50, levá 3, neřeš, 250, bacha bacha, levá 6, neřeš, pravá 2, neřeš, 100. Drž se vpravo, levá 2, řízdy, pravá 5. Cíl. No jak jsem to tam dotlačil, no. Důležitý je, že jsem neusnul za volantem. Tak a co tam máme dál? Dáme si 3 minuty road service. Dáme, protože nám to na nic nevyjde. Dáme Bergheim. Tam to jsou sami nějaký, jo, on je to Rally Deutschland, takže proto jsou to německý RZ-ty.
3, 2, 1, jeď, jeď, jeď. Váže, pravá 1, neřeš, 60. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 100. Opatrně, levý vracák, neřeš. S ručkou si to moc nerozumělo pravá čtyři, teď. Dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, váže, krátká, pravá 3, levá 2, stop. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, neřeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80, SR, tak abych nebyl první. Opatrně, levý vracák. Vidíš, že to umíš. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, krátká, pravá 3, levá 2, 80. Ještě. Je to tak pomalý, že já už myslel, že už jsem to jel dvakrát. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, neřeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80. Levý vracák. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, pravá 3, táhlá, váže, levá 2, 60. Pravá 4, 60. Já jsem navigátora neposlouchal, já vím, že tady jedu levá 3, dvakrát dlouhá, doleva a pak doprava, opatrně, ale problém váže, je, že jak je to pomalý, tak dva, jsem si myslel, že už jsem to jel dvakrát. Pravá 4, neřeš, utáhne 2, stop. Levá 2, stop. Pravá 3, řízí. Přes horizont, 50. Levá 2, řízí. Pravá 2, rozšíří, 250. Bacha, bacha, krátká, pravá 4, váže, levá 2, neřeš, pravá 3, přes horizont, kope. Levý vracák, 40, přes horizont, váže. Pravá 3, řízní, váže, levá 4, řízní, pravá 1, neřeš, levá 3, řízní. Levá 3, přes horizont, pravá 2, neřeš, 70. Krátká, levá 2, neřeš, pravá 4. Pravá 4, bacha, bacha, kope, váže, pravý vracák, neřeš. Levá 6, levá 5, přeskok, pravá 6. Bacha, bacha, váže, levý vracák, 60. Pravá 6, přes horizont, krátká, levá 5, váže, bacha, pravý vracák, neřeš, klikaté, stop. Opatrně, levá 1, neřeš. Pravá 5, přes horizont,
kope, levá 5, řízni, váže, krátká, levá 3, řízni, krátká, pravá 3, řízni, přes horizont, váže, levá 4, váže, levý vracák, pravá 3, pravý vracák, neřeš, levá 3, přes horizont, pravá 1, neřeš, 50, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, váže, pravá 4, kope, levá 3, řízni, 60, opatrně, pravá 1, přes horizont, zavře, pravá 3, váže, levá 2, neřeš, pravá 2, 60, levá 3, pravá 5, levý vracák, levá 6, pravá 3, neřeš, levá 3, neřeš, otevře, utáhne, stop. Na střechu to je dobře. Horizont, váže, pravá 4, neřeš, levá 3, neřeš, 50, levá 2, 50, levá 3, dlouhá, otevírá, skok, pravá 4, 50, rovně, kope, 60, pravá 3, krátká, levá 5, horizont, 50, opatrně, levá 2, neřeš, 60. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 50, pravá 5, dlouhá, kopeček, váže, levá 4, utáhne, 70. Levá 3, řízni, váže, pravá 2, otevře, utáhne, 200. Přes horizont, 80. Pravá 2, rozšíří, 80. Krátká, pravá 3, přes horizont, levá 5, 120. Pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont. Levá 4, dlouhá, utáhne. Levá 3. Je, přežili jsme to. Jo, hodně to opravím za 3 minut. Ale přední nárazník, aspoň je to tak. To je fakt na výlet, ne na odlapy. Samozřejmě. 60. Já jsem tady na výletě. Levý vracák, neřeš, 60. Pravá 2, neřeš, levá 2. Pravá 4, drž se vlevo.
krátká, levá 3, neřeš, 200. Levá 5, neřeš, rovně, 200, přes horizont, 100. Pravá 6, utáhne, 300. Rovně, bacha, retarder zleva, dvakrát. Pravá 2, 70. Levá 3, dlouhá, utáhne, váže. Pravá 1, neřeš, 200. Levá 1, neřeš, 250. Bacha, retarder zprava, 120. Pravá mírná, 300. Klikaté, 350. Bacha, bacha, pravá 2, řízni, pravá 6, 160. To je s tím do Chorvatska, s tím bych nechtěl jet ani do vedlejší vesnice. Levá 6, 140. Pravá 6, rovně. Bacha, bacha, levá 6, skok, 250. Retarder zleva, váže, pravá 2, 100. Krátká, levá 4, řízní, 140. Pravá 6, dlouhá, 80. Bacha, levá 4, dlouhá, 70. Levá 6, 120. Pravá 4, dlouhá, 250. Levá 6, 100. Přes horizont, levá 6, 50. Pravá 5, utáhne, dlouhá, 180. Bacha, bacha. Pravá 2, řízni, 140. Rovně, 70, bacha, bacha, brzda, přes horizont, pravá 2, 120. Levá 6, 100. Bacha, bacha, levá 2, neřeš, 140. Rovně, 120. Pravá 2, řízní, 140. Rovně, levá 6, řízní, 80. Rovně, 250. Rovně, 100. Pravá 6, 350. Bacha, bacha. Pravá 2, neřeš. Bacha, levá 6, přes horizont, skok, 200.
Retarder zleva. Rovně, 300. Bych zase chtěl odbočovat tady. Opatrně, pravá 5, neřeš, 120. Bacha, bacha, levá 3, utáhne. Levá 1, 40. Pravá 5, přes horizont. Drž se uprostřed, zavře, 50, levá 5, dlouhá, pravá 6, 120, bacha, bacha. Pravá 2, neřeš, 50. Levá 3, neřeš, 250. Bacha, bacha, levá 6, neřeš. Pravá 2, neřeš, 100. Drž se vpravo. Levá 2, řízni. Pravá 5. A máme to za sebou. Tak dobrou chuť přeju, Vlado. A my si dáme tady ke slečině Bergheim. O, opravíme to jediné, co se dá opravit. A let's go Bergheim. Hlavně správně odbočit. Jedna, jeď. Váže, pravá jedna, neřeš, 60. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 100. Opatrně, levý vracák, neřeš. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže. Levá 2, váže, krátká, pravá 3, levá 2, 100. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, neřeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80. Opatrně, levý vracák. Dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, krátká, pravá 3, levá 2, 80. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, neřeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80. Levý vracák. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 4, váže. Levá 2, pravá 3, táhlá, váže. Levá 2, 60. Pravá 4, 60. Levá 3, dlouhá. Dáš srandu. Opatrně, váže, levá 2. Pravá
4, neřeš, utáhne 2, stop. Levá 2, stop. Pravá 3, řízni. Přes horizont 50. Levá 2, řízni. Pravá 2, rozšíří 250. Bacha, bacha, krátká, pravá 4, váže, levá 2, neřeš, pravá 3, přes horizont, kope. Levý vracák, 40. Přes horizont, váže, pravá 3, řízni, váže, levá 4, řízni, pravá 1, neřeš, levá 3, řízni. Levá 3. Přes horizont, pravá 2, neřeš, 70. Krátká, levá 2, neřeš, pravá 4. Pravá 4, bacha, bacha, kope. Váže, pravý vracák, neřeš. Levá 6. Levá 5, přeskok, pravá 6. Bacha, bacha, váže, levý vracák, 60. Pravá 6, přes horizont, krátká, levá 5, váže, bacha, pravý vracák, neřeš, klikaté, stop. Opatrně, levá 1, neřeš. Pravá 5, přes horizont, kope, levá 5, řízni, váže, krátká, levá 3, řízni, krátká, pravá 3, řízni, přes horizont, váže, levá 4, váže, jezdíš s tím jak moje stará, převodovku máš v háji. Tak to je konec. Tam se mi to smejklo a já trefím přímo ty značky zase. No tak nic. To je jedno, no. Stejně jsem malé musnu už. OK, hele, tak já to, já si teďko rychle jenom odskočím na záchod a dal bych asi tady ty diaries. Pak se podívám třeba, co je tady to Ronde Prealty. Nebo ten Propulsion, můžem zkusit. Uvidíme. Tam rychle si odskočím a hned jsem zpátky.